Stáhněte si interaktivní aplikaci iReportér České televize. Natočte video, odešlete jako upoutávku a ukažte, jak krásně je u vás doma. Vybrané příspěvky vysíláme každý den před hlavním pořadem v 8 hodin večer na jedničce. Děkujeme všem, kteří s námi sdílíte, jaké místo pro vás představuje domov. Více informací najdete na www.českatelevize.cz/iReportér.